Cítím se strašně, bylo tam bylo strašný vedro. Myslím si, že všichni to pocítili dneska, ale jsem rád, že jsme to ukopali, otočili v té třetí třetině. A ten gol, ten bych ani nepočítal, to je, kdybych to plácel o manťák. Pecháček mi to připomněl dneska. Ne, jaký haluzák, ale člověk je rád, že? Není to každý den tohle. Bylo to těžší, ne, vůbec jsem neviděl, co se děje na druhé straně, až když to přešlo přes půlku, tak jsem viděl, že třeba kdo má kotouč. A, takže člověk musel dávat o to větší pozor, ale dalo se to zvládnout, ale je to nepříjemná věc. Tak motor do toho vlítl, což jsme od toho čekali, že budou dobře bruslit. A my jsme to měli trošku vlažnější, ale rozjelo se to, nakonec toho je výhra, takže tohle pozitivní, ale musíme si pohlídat ty vstupy do zápasu, nebylo to úplně ono. A kluci říkali, že jsem se spletl, že jsem měl být hrát, že mám dobrou střelu a že bych se tam hodil, já jim to říkám taky pořád, ale nikdo mi to nevěří, tak se to dneska potvrdilo. No. Zítra zápas, myslím, že nakladně a pak ve čtvrtek další, takže tam se moc trénovat se nedá. Samozřejmě je to léto, takže se trénuje, jak se dá, ale ty zápasy tam jsou fajn, je to takový živější ta příprava.